hraj, ne? Hraju ti, nevadí. Ty vole. A ono z toho. Peťa Čechů, vole. Dělej, vole, dělej! Počkej, já tady mám tabula. Tak ty už to vole vytáhnete taky z... Vole, ze sádru hrajem. Ze sádru, vole, hrajem. Tak i vyvětat si míčku, ne? To je německá obrana. Dělej Němec. Dělej gambit. Já mám tabulami. Dělej blbečku. Dělej gambit, vole. To je ten větší. To je ten větší, jo. Počkej, koukám. Ty vole! Ty vole, koukej. Koukej toho obránce. Vytáhni to, vole. To je v píči. Už já mám zjistit, že jdu. Zkus to. No dělej poslední gol. Dej ho tam. Ty vole. Dobře, hlava. Já musím jít brankáře, vole. Jo, ale... Já tam dostat si Hraj. No, Je tam. A jsem nestíhal vledistý. Zarzáku. Dělej poslední, rozhodující. Počkej. Slaví. Jinak zůstane, hraje. Jak ho dodá gol vyhrál. Ty vole, takhle. To byl tady hrál strašně dlouho. Ty vole! Ty vole! Počkej, vole, to nesmím odehrávat, už to nejde vůbec. Co mi chytáš? Ej! Čau. Děkuji za spolu.